Ale pomocničkem. Hezky, ty králo. Škoda. Jo, je to na píču, ano, víš? To prodává takhle blbej. Kde si utopil tu, ty vole. To nesere, hrál jsem dobrou hru, no. Ne, to jsou blbý, ale celkově. Víš co, já jsem na turnaji vždycky prohrával od začátku, hned 1-0. Já jsem můžu celou. Ty král. Už nejdou, kamaráde. Ocenil, vole. To tady bylo. Šlucá, pěkně, morelu. Já byl Jste tady prohraju, vole. Jo! Ty jsi prodal naši práci, kámo. Teď co bylo? Znova. Pečko. Přes, Ty vole, šáka, no jo, to víš, to je profesionální. Celou cenu schovat pivo, vole, nevědíme kdo bude. Schovat pivo, vole. Ale můžeš já, máš na ráno, ty vole, no, jo. Odjá, znamená, to vlastně pěkně rád. Někdo nemá šanci za těžkou výsledek prostě. Jak jsi seděl, kde se vzala tady? Tam bylo, že na země jsem jít na stůl. Takže ho se bez zbraně, mám oka, tady jít, že on drží chod zbraň. Ty krávo, nejde milimetry, vole. No, čtvrtem vyšel za mě. Mě překvapilo, že mám jenom svetr volá, mám jenom tričko volá, a myslím, Jenom oranžová. mě zabilo. Ale takhle hraní zmírová nemůžu, ale možná jde, ale možná to nejde, když to nejde, tak prohraju. Ale, kluky, mě to zabíte, ty vole. Nejmožný nejde. Nejmožný nejde. Je to dobré. Moje, Peťo. Dáš si. Samozřejmě. Samozřejmě. Víc za to bych mu mohl přesně postavit před tím. Zkus to. Odbyšlo, je to normální, jo? Normální, jo, tak je. Jo, věď, mohou ti pratit. To ne. Hnědá. Tak zabil. No. 15. Ty jsi se ho přinesl, ale počkej jsem teď. Když se mi nevěří, že teď ho budu s tebou. Určitě blízko to. No, dívám na to, jako protezolí. No, pojďte. Ale taky figuruje. Jinak už to taky nejde, vole. Teď přibližuju, vlastně přibližuju. Já rozdíl s tou spoukou, ty vole. Já si dívám u sebe, ty vole. Já nemám žádný kapři, ty vole, tam nemůžu světa, ty vole. Jo. Ale spíš to půl do půlky, jo. Teď kdo stopil, vole, spoukou mě už vole, neboj se zde udřelu, ty vole. Skoro černé. Hej, jsem to ponachal. Ty vole, ty jsi s tím udělal guláš, ty vole. To máme, kamaráde, střed. Teď už to mluvíš. Ty co dobrá stávole? Teď už to mluvíš. Skoro, ty vole, skoro, do prdele. No, oni do To prdele. až někomu říkalo, to neuvěří, Jarno, tak to neuvěří, ty vole. Ale jsi to zahrát nechtěl, ty svině jedna. Nemám co hrát. Ne, to jsem to tam zahrál. No, já ti nevěřím.
Jdi do prdele, co jsi žral, ty hovado, ty vole. Já jsem říct, ty vole. už jsem mrtvej. Jak je to to, jo? Teplý se ty vole, pojď. A tak. Ty krávo. Tak Co se jsi to se oči, vole. Tak střed. Kam se to kurva jenom? Tak střed. Jo. Míra ukážu. Ty vole, nemáš si to, ne? Ní ucházel, budíš. Dík, si nám chtěl vole, viď? Já to vidím, vole. To bych jinou. Bůh kotel. Už ušel, vole. Míro, už to prosím mě nedělej. A když nám jde jaký spolky do kafe, ty vole, to za mnou chodíš, ty vole, Co to je, je, jo? jestli nemáš spolky. Fům na mě, jestli nemáš spolku, ty vole. Skoro, viď? Ale kámo, nejdřív zelenou, vole, to je blíž, ty vole. Co měníš, jo, ty vole? To je blíž kamci, kámo. Počkej, ty jazyky. A ne, kámo. Na to cítí, vole. Na to cítila, vole. Takže střed, ten je jasný. No, najde, Kámo, díky, netlačkejte. Jo, já jsem trošku. Jestli moci... To ještě dohraješ. Ještě tak. Si hledaj, přátelé. Já ho znám, Máš to v ruce, kámo, máš to v ruce. no. Já to vidím všechno. Neboj se. Je tam. Tam to trochu tady. To trochu tady. Co to za vole, Vole, to nevíš, co to má. Tady stále se. Má naději. Máš šanci. Já. To je kluk. Já to už bych se dal. Záhadu. Jo. Hlavně kruce si vyšel do půl. No, nejde. Aha, nejde. Nejde no. Já jsem to hlavně navrátil. To je skvělé. To jsme dali zabrat, pěti. My tam bylo vedu, ty vole, dáme zabrat, ty vole. Ne. Nevadí, jsem chtěl. Tak, ke mně. Ke mně. A Olka přijde ke mně. Já jí přivolám. Tak, Věříš tomu Míro, jo? jo. A to, že ho nevíde. Jde ke mně. Ano. Ale. Se hodí. Že jsem to seděl. Už tam bylo určitě. Vyplý to. Dáme, no. Víš to, takový šoucejtel mám ty vole fouly. To nevím, jestli to dohrává. Čo, já že máš nějaký velký rodinky, no? Nemá to vůbec taky na to. Musíš to tam sekat, vole. Zavíjačka, už to vidí. To jsou veslárna. Ale to bude. Já nevím, ale bychom mohli převědět. Je moc věcí. No. Už to má furt jednu. A mě to těší, že jsem to takhle pěkně zahrál, víš? Víš co mi vlastně máš pro naději. No, není tam, není tam. No, že ty
přátelé, hlavně hraju jistotu, abyste viděli. Jistotu hraješ. Jistotu, abyste viděli. Jste tam nechal dobrý na litej volat. Všichni hovno na lábu. Víš to? A to jsou kousky, to jsou všechno kousky. Kam bych to dál? Já bych to neměl, kam to hraješ ty? To nechce psát. Když máš dobře Včka, tak právě. Je potřeba, aby to dostalo díry, tak, po té díry bych to... Ty vole! Nedostalo to tam, teda píču, tady to. A je to. Jak to nedostalo to tam? To jsou kousky. Já mám kruhů. Dáš video dokumentace. Tam jo, nebo jistota. Kruhů. Ty vole! Ty vole! Ale ty vole! I tak to nedám, Peťo, víš to? Kam hraješ ty? Nebo přestej, no. Kam hraješ ty, Franci? Je to těžký, to mohl dělat svoje, vole. To je zakletý rok, ty vole. No, tak to nadspěj, dej ráno, vole, a uvidíme. Co to nevím, jo? Jde hovno. Jo, ano, já to. Počítej si to, zvěř si to, vole. No ti dožený k tomu, aby vyhrál, vole. Úplně jednoduchý. Úplně jednoduchý. Já jdu do psychiku, vole. Úplně jednoduchý. Vím, co Já bys jdu měl do rád. psychiku, vole. To nepůjde. Takže Včko, jo, jednoduchý. V tobě. Co myslíš, Míro? Nahraješ mu se na to. Když já bych mohl zahrát vole jistotu, viď? Když to on zase vole... Zase riskuješ, vole. Nedělej to jako já, vole. Jardo, je tam A jako pěkný, jistotu, vole. je tam pěkný Už je nebylo standardní jak věc. černý, to bych vám pravdu řekl. Jsem z toho smatený. Jardo, je tam pěkný Včko. Vole, zatím 1-0 vedu, to je, když vyhraje, tak... Ale já ti musím teď hodně přemýšlet, že jo? Jardo, znáš ty tvoje konce? Zároveň to tak, vole, aby tak... Nevíjel jsem, ať spěj, vole. Tak, aby No, se... Fred je to dobré, ty vole, do prdele. Nebo to říká, Ale tady se bude moc hrát Včko, že jo? Dávej to. Jardo, No, tak já spolehám na to, znáš že ty někdo tvoje bude nedobrý hrát. závěry, vole. Co hraješ? Jistotu. Ty čo? To ještě nehrál jistotu, vole. Víš to? To ještě nehrál jistotu. Ty jsi tady ty, vole, zahrál dvakrát jistotu, vole. Víš to? Podívej se na standardní Včko. Jarda jistotu využívá teďkom poprvé, vole. Hele, poslouchej mě, když si to naposledy bude. To nevím. Podívej se na to standardní Včko. Já si vydal. Nespíš jí dát. Takže Když sem. jim dáš, tak si vydal. No. Sem ke mně. Počkej, jak ji umím, že? Dobrý, sem. Podívej se na to standardní Včko. Budu mohl dát tady to, no. Stačí do toho roku. Bez? To je ona! Je, no. A ono to bude, ale. Ty tam určitě nedali. Co bral? Rizikový. Taktika tady, to je... Rozumím, taktiku, vole. To je jako šachy, Peťo. Myslím, že může začít 3 tisíc války, až to máme do 1-1.